Studentský neziskový projekt Percipio Art pořádají již 4. rokem studenti Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Každý rok zaměřujeme tu pomoc na nějakou jinou organizaci a letošní rok je zaměřený na dětské oddělení Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Pomoci můžete i vy. Veškerým výtěžkem ze vstupného, dražby obrazů a příspěvků do kasičky pomůžete dětem zpříjemnit jejich čas strávený v nemocnici. Dne 28. listopadu 2011 proběhlo malování pacientů z dětského oddělení ve spolupráci s předními zlínskými malíři přímo v prostorách dětského oddělení. Náš projekt přijeli podpořit umělci Maroš Chury, Marcel Hubáček nebo Miroslav Gétlich. Děti si zkusí techniky různé, zkusí si pastel, práci se štětcem, řeší si kompozici, první znalosti o abstraktním umění, o konkrétním umění. S dětmi maluju rád a hlavně se rád dívám na to, jak malují. Takže protože děti jsou zbaveny těch našich běžných konvencí a jsou takový free, takže to krásně se na to dívat. Dámskou část zastoupila studentka VUT v Brně Anna Sipěnová. Tak mně se tenhle projekt moc líbí, protože pomáhá to dobré věci a myslím si, že ty děti tady normálně leží a můžou se nudit, anebo může jim být špatně. A teď, když přijdou lidi a nějak jim dají takovou, ne zábavu, oni se zabaví sami, ale prostě prostor pro jejich tvořivost, takže oni sami prostě se tak nějak jako tím už uzdravují. Prostě, že je tady něco, co je může bavit a to je dobře. Ze zábavného odpoledne vzniklo hned několik krásných obrazů, které si dnes večer můžete vydražit a podpořit tak dobrou věc. Potom ty peníze využíváme jednak na přístroje, anebo například teď jsme zakoupili televize pro děti, kdy budou mít nové televize na pokojích, protože to analogové vysílání nám s tím zamíchalo. Tato výtvarná díla se dočkala až své vlastní výstavy, která proběhla v Art and Books Gallery ve Zlíně. Součástí dnešní dražby budou ale i originální obrazy, které věnovali umělci Bořek Zeman, Vlastimil Mahdal a Otakar Hudeček. Takže závěrem bych chtěla vyslovit takové přání, že spolu s organizátory doufám, že ty obrazy, které někdo dneska vydraží, tak udělají radost nejenom majitelům, ale taky těm dětem a dětskému oddělení Baťovy nemocnice, pro které je výtěžek téhle akce určený. Děkujeme, že jste nás dnes přišli podpořit a ukázat, že také umíte pomáhat. Přejeme vám hezké prožití dnešního večera. Váš realizační tým Percipio Art.